Můj No. náhradník, jo. Takhle by to. Takže ty si to dovolit můžeš, jo. No to jsou, jak říkáš, ty žabomyší války, prostě jde úplně bohovno. A nejlepší, lidé úplně ne, že u to, že permanentně sedí aj na telefonu a že kontroluje, jestli všichni členové jsou furt věrní, ne? A já se tak dívám a říkám, ty vole, jako už teďka už je to třetí den, kdo mu tam vole má jiný za jinou toto. A on furt ho nevykopl, ne? Furt tam je, já jsem mu to včera A napsal. kdo? No. Vyrvaný koňák. Střecha. On je Jo. totiž s náma, no. Já jsem mu nenapsal Pudovi, kdo konkrétně, jo. Já jsem mu napsal jenom hejt, jakože, víš, popich, jako toto, že si to, a víš, jako jestli se chytne. Jo, protože on si to fakt nehlídá. Jo, tak ať jako drží rypák s tím, že jako permanentně on sedí, hlídá prostě jak pes. Tak jdi do prdele, čurák. Já jsem prostě musel, to je prostě něco na mě, když takhle jako prostě hejtí, tak já ho budu hejtit taky, no. Ono to bude hrozně moc, moc vážně, ty vole, jistě mi to jako... Ale jako... Ale jako kdyby... Utopil jsem koně. Já to řeknu takhle. Každý člověk může být v deseti. Jo. A to když hraješ s někým, třeba řeknu se čtyřma lidmama, a ti budou v jiné četě, tak je pičovina, abys ty byl za jinou četu, tak se přehodíš, ať hraješ prostě týmově. Jo. A když ti tam přijde nějaký kokot a řekne, ty nejseš No, věrný mýmu klan, ty mými četě, sraka. tak prostě za tohle letíš, jo, prostě my jsme nějaká rodina a takovýhle keci, tak mě může takhle na tak vylízat prdel. Jít do prdele. Vždyť jo, já jsem Jasný. to psal, že lidi můžou hrát napříč četama spolu. Ano, přesně. Ale víš, co je na tomto nejlepší? Když si to vezmeš, nám je jedno, jestli hrajeme spolu nebo proti sobě na každý Želva. mapě. Jo, je nás na partyně třeba 8, ty zajdeš do další partyně. Jasně, ale když vás je třeba víc lidí, že hraješ v 8 lidech na partyně, pak další člověk vidí, je, oni hrajou, napojí se na vás, pak na něho se napojí dalších pár lidí, už vás tam lítá mraky a teďka vás to hází prostě jednou spolu, jednou proti sobě. Ale on, ty vole, on ti řekne potom, oši, ale mně se nelíbí, že ty vole, vy jste v jedné, jako kdyby Platonu, jako v jedné té četě a hrajete proti sobě. Vy takhle kurvíte, jako kdyby skoro tomu klanu, jo. Ty vole, Tomčo, pojď. Ah. Takže asi tak Oh, nějak, jo. to To je potom jako kdyby k smíchu, jo. To ti potom ten člověk přijde, ty vole. Měl by si dát je jako to celý. trošku Soudu. Je to jinou. postavený na policii. Že jo. Pochuji, aby si dá pauzu od Battlefieldu. On by si spíš měl dát pauzu od Má všeho. horečku z toho normálně, ty. On by měl vzít děti na výlet, manželku aspoň na večeři. PlayStation prodat, vole. Vzít jednou smeták a uklidit doma. Jo, ty tady pomlouváš Pewdu a máš tady jednoho z jeho čety, teď mu to všechno vykecá. Mi to nevadí, já Luďovi klidně tady to video pošlu. Já mu klidně pošlu Jo, ono odkaz jsem na rady YouTube. ho poslal. Ready, já ti pošlu potom odkaz na video, ať mu to můžeš dát, ať si to poslechne klidně. Ne, já to dávám, já to streamuju.
když hraju a dávám to pak na YouTube, takže tam jde slyšet všechno ode mě. Ať se podívají, jak taťka hraje. Hele, už několikrát lidi psali, jakože co to tam mám, kdo tam řve po dětskách. Že jsou to ty děti Jak se jí chudáci. ty udá, kdo jiný, ty vole. Jo. Ale to je vždycky, když Ale ho si lidi ho něco začnou potřeboval zabíjet, jenom no. zeptat a on je víš, že ne, ty vole, Aha. ty. Ne, tam nebyla. V ten Tak co bomboniéře. dneska Slováci, co myslíte? Hokej, okay, Ten bomboniéře jedna chyběla prostě, já za to nemůžu. co myslíš, že Duša dostanou, viď? Těžko říct, jako je to klidně možné. Slováci, ty od Němců. Tak na to můžete Vsadil jsem koukat, si kluci. remízku, no, jako by mohla být reálná. No, viď? To třetí dali 3 góly, to otočili, no. No. Ale dal jsem si remízku. Jestli tady tuhle, nemám štětu, dávají jenom starší. A ty červený asi taky dávají. We have taken objective Freddy. A vždycky to jsou chaotické výsledky, tohle mistrovství, Česťo, teda. vyhoď tam toho Sebr. Jo, vydrž. A Nebo já beru aspoň, nebo Léčko a někoho. vyhodím ho. Jo, vyhodím ho. To našla, no. Jak to, že s váma nehraje Tomča? On je zas na druhý straně. Tomče zrádce! Zabít On je Tomču! takový Chci zabít lůz, musí Tomču! vždycky na druhou stranu. Ale já Chtít mám zabít označený dead, Tomču. ale jenom na C. Píchnout Tomčovi kolo. Ty sedáči. A náhodou ta modrá hlava byla epická. No. Počkej, tady máš. Neškrtá čeče. A kde je ten druhý? Nám nějak neškrtá, jako to jste nebo. To je sláva. Zkus ještě tady ten proč to si vám. Proč to si vám. Musí pro Tomču, kde se? Bíza je tady. No tak. Chudák. Říkal, že přijde až ve 8 nebo v kolik. Mrtvej vole, ten tank po mě furt střílí, ty vole, stojí na C-čko, střílí to jiný. Mrtvej, jdu na E-čko. Ale nebo D-čko. On to vypadá o střílí. Poté po tým tanku. Rozjebem ho. Ten tank je v řití. A kdo se to tady válí na rohu? Nějaký kempík, no. Kemper? Takže se ani nikdo neozval. Nějaký Čech, koukám CZE.
Na Dčku jsou Češi, jdeme na ně. Tento bajk to Tank Hunter je mrtvej. Ale ti tam další jsou. Mám ho. Tank Hunter jsem oddělal už. Ale to tady někde je? Já jsem ho zabil. Jo. Letadlo mrtvý. Ale to bude Tomča. Ne, že mu píchneš kolo. On za to nemůže. Není to on, není to on, není to on. Jo, ale to dělám. Ačku je malej tank? Viděl jsi Ruša? Jo. A to ty jdeš. V nedělu mají zavřený. Já zítra nemůžu, že bych tam zítra zajel. No, no, co máme. Ještě jeden tam bude. Je nahoře. Ale já jdu první. Mamo. Je to ještě jeden. Oh, má 15. Na zálohu, pane. Zabil jsem nějakou toiletu. Jo, že to mají napálené. Ale já zkusím přistát, ty vole, teď už se opravím. Oh, oh, oh. To normálně na férovku přistál tady. Na poli. Oni mě zabili. Zabili mě, kurvy. Já vím, že je v baráku, ale ten čurák mě chce oddělat. Tady někdo napálí s letadlem do artilerie. F-ko je naše. Jupi. Ty vole, vypadni z těch dveří, ty vole. Modrákovi píče, ty vole.
Je tady za dveřma. Bez trole, ty vole. Ty vole, teď zavonil skéru do prdele, ty vole. Není možné. We have taken objective Edward. Kam mám jet? Asi Cčko, ne? Cčko, takže Ečko, tak fajn, no. Na Cčku? Dobře, jdu na tebe. Lanka v tanku. Víš, jaký je to dostat, já mám taky tank, ale... Jdu tam hnedka za tebou, počkej. Najde se bakal, někde budou miny. Někde v baráku. Už je někdo mrtvý. Kde jsi? Jdu si pro tebe. Už ho vidím. Už ne. Mám ho. Je tam vzadu, tam jde, tam je čestě. Ne. Tam je, dívej, tady je. Ahoj. Bubo. Jasně. Já ti dám po mě střílet. Já ho ještě přejedu jenom chvíli. Vyklekuj, hel, vyklekuj, ho vyklekuj. Já ho jdu vyjezdit. Já jenom vidím, jak tam vzadu sedí a píl, jak to jenom lítá, říkám, já ti dám, ty vole. Po mně šutit nebudeš. Nazdár, bizá. Jednou čest, já, dobře. Kdybys po mně nestříhal, tak o tobě nevím, bo. Tomča s Vízou je. Dívej se, už viděl to čest, jo? Co se schováváš za ten kopeček? Já jsem tě tam viděl za tím kopečkem. Vezme si asalta tentokrát, to nevadí. Dívej, tady je nahoře, dívej, tady je, už jedu proti němu. Bumo! Ty jdi do prdele, limpečárno. Medic, pojď. Ty krávo, už mě tady dáš. Pojď, už se těším. Dostal jsem mrtvej. Nestihl jsem se upravit. Jsem sebe upozornil. Cože? Ne, on mi ho ukrát. Zprava. Já mu dám, neboj. Dívej, tam je. Jo, viděl jsi ho? Já vidím. Tomu jsem dal kudlu. Prdele, vyjebaný letadlo. Byl lak, ty vole. Vyjebaný letadlo. Byl lak totiž. Česťo, já tě vezmu. Nevezmu tě. Dobře.
You're injured, I can help. Už bylo. Oh yeah. NSS. Já jsem teďka... Mám Tomču. Tank Hunter, jo. Ty jsi na mě připravil. Ale máte v oba ještě furt ty tanky? Ne. Ne. Dávno ne. Jo, místo nás si zavzal ty. The missile. This. Ty vole, než stihnu přebít, tak oni rozjedou. Dostaneš kropičku vodou. Neser, cvalino. Je to pupek. Prej ho sereš. Další dva kusy. Pangán, tady máš dost. Ty vole, zbrok. Ty máš takový štěstí. Mě tam kropí borec z brokovnici. Na C-čku, jo? Na C-čku, jo? Kluci. No. Je na C-čku. Že? Na C-čku. Na C-čku mám maso. Ještě vydrž, tady. No, ještě jednou. Jsem doma, no. Jo, jo, jo. Ale tak. Dva, jo, OK. Dobře. Zatím jdu. Tady připrav se na kůčku z ven. Tanko máme, hej, to jo. Si děláš srandu, ty vole. Ale já budu muset za chvíličku letět, protože mám další kšet. No, můžeš si za to sama. Jak říkal dva? Ne? Řekni, jak tank Hunterovi můžeš dát jednu ranu, ty vole, ze předu, to ti to prkne. Budu muset taky dva, no. Připravit. No, jak já to teďka vypnu, no, budu muset stejně letět. Myslíš ta želva? Tomča! Kuk normálně na mě fuk! Oh, normálně jsem nestěl ustéct. A Tomčo, viděl jsi to normálně, takovou zrouru, a rozlítlo se ti to normálně na sračku. Ready to vzdál. Kolik ono vůbec je? Jo? Tufa, jak kluci vy odcházíte najednou všichni, jo? Tomča zůstane, to je věrný. Já jsem za chvíle jako zpátky. C
přijdu asi za 15-20 minut. Dobře. Jo? Já nevím, najednou z ničeho nic odešlo. Tak tam tak. Třeba nezačínám u ulice? Tank Hunter, to všichni se sebili na Tank Hunter. Kolik mám vůbec skillů? Co? Hrušáš to? Jo, hru. Neštěstí, jo. Jsi mi zabránil ve výhledu zabíjení. Jsem jak ostrostřelec. Ty vole, tady je lidí v tom mečku. No to nejseš mina, neboj, neboukneš. To kadisko. 40. Jo, teď vylítá. Čokapík! Sakra, mě se neotevřel padák. Nevadí. Jsou mrtvý čokapík. Ne, mě zabije zrovna lanči, když v animaci, jak jsem probodl borca, jo. A neprobodneš, jo. To nechceš. Heiko, disable, ten lanči. Kde je tam mrtka? Let me patch your wounds. Your wounds, I can fix them. To jsem odjebal, mother. Yupi. We have lost objective Charlie. Tohle jen to Ačko.
Jo, to bych chtěl. Mám povoz. Průbnem to s povozem. Chceš taxi? Má dobrý. Nebo nějaký sniper, určitě se válet. Na věži je, nebo na tom. Už není. To odspavnu. Budeš mít po pravé straně. Odspavnu, kde ti kanálem. Ty zkusím pokryt, aby ti tam nikdo nevešel. We have taken objective apples. We've taken objective. Máš ho před tím bunkrem. Mám ho. Jdem dál, no. Rozkaz šéfe. Objective dark. Jsi šel pro nějaký skéro nebo co? Prodávat. Chtěl dealovat. šel na lov, jo. Vzal si baťůžek a šel na lov. Ready už je zpět. Ne, nevím tobě. Jasný. Udělá ti. Máš? To psí prdele, velký obří můžet párek na nás padá. Ne! Jo. I can see a bomber. Nazdar kamarádi, asi už mě nebudete mít rádi. Přiletíte a hnedka sletíte. Heavy tanky. Na Dčku. Náš heavy tank se blíží na Bčko. Byl to přísně. Má půjdu. Říkáš na B? Jedu na B. Jo, v místo ready, když u nás nejde. Hofno, já jsem nahal na minu. A dopadl jsem. Sué, sué.
Myslím, že vyhrává ta tvoje fuj. To je fujko. Pojedem brzo. Ty já ještě betošpeka dostanu, paráda. No, ty vole, já se taky jo. Kubo, ty už máš kilo, to není možný. Dneska. Ty král, tak ty gratuluje. No, no to, dva víkendy velké akce. To kilo je nejhorší vždycky nahrát. Už jenom... Ne, to kilo je nejhorší. Jenom... 90. Hele, to, na to kilo potřebuješ právě že přes 2000, přes 2 miliony XPček. Potom od... Udělá. Pojď, už ho máš. Počkej, koho jsi vyhodil? Ty jsi vyhodil jinýho, ne? Co? Ne. Jo, Bíza s náma ještě není. Se... Jo. Chceš vyhodit místo Bíza? Kde musíš se zabíjet? Jestli jsi na naší... Jo, je s náma, na cestě. Výjimečně šel za námi hra. To je double kill. Mě ta artilerie zabije, no to si. Tak to je vojeť. Tak co? Ej ty vole, to nikdo nehraje za mediky, nebo co? Kolem mě proběhne asi tak 20 hráčů a nikdo ani jeden mediky, no ty krávo. Tak to vojeť, jdi pak štíku normálně. Barák jsem zhodil, jdem do ní. Chci vidět to odhodlání, jinak to haží ze spodu. On jo, to hází no. Rovnou, celé čety. Náhodou Pyuda jde vidět, že je vůdce celé smečky. Pyuda to má z toho řvání po dětskách, víš jak? Já to říkám kvůli výhrem, já po tohle hře půjdu, takže já to nezapomenu. Po týhle hře povalím, já se budu najít, pohlad. Wow, další kill, dobře. Budou spejky, věc, většinou je tak. Já se stavím teda, jo? Já fakt nebudu se zahazovat na battlefieldu, většinou spejky. Za to, že jsi hrál proti nám. Nejdu, jsou mrtví. Mě zabije z druhé strany normálně, zjebátk. Já potřebuju dát ještě pár kilů granátovou mrchou a pak si vezmu lékárničku a druhá zem. Mám jenom píchačku teďka. Je na dvojku v tom baráku. Oni to zberu od zádu, koukám. Tak
No, dám si radši acitku, ty seko kote. Seko bolt. Jo, vydrž. Jdu na to, jo? Jdu vyhazovat. Takže koho kopnem? Readyho? Jasně, tady toho. Sebevědomí. To se oceňuje. Odpůrcům. Odpůrcům Sovětským svazu. Vazům. Jo. Jeden cecky, jeden cecky. Na stoječko berou ty vole, co se tady děje. Mal, musíš, naby si ostrý, jo. Kup si ostrý ve shopu. Ono to pak půjde, víš? Jo no, doufej, že vedle pekák budou nějakých pár mostných nábojů. Jeden ostrý, jeden slepej. To je dobrý. Co přesazuješ? Toho hnedka musí někdo zabít. Furt je tam ten. Ježi, můžu vole, když je tady ten. Sorry. Ty vole. Nevíte, jestli je tam furt ten malej zmrt? By to kupoval. Nevíte, jestli je tam furt ten malý hajzel, ten tank? Nevím, vůbec to už nevím. Snipera.
Jaj, ty vole, on mě zabije. Jsem ho... Hral jsem si se sniperem a stejně jsem ho nezabil, protože byl jetej. Však už jdu na to. Odkolej, odkolej. Mně to bylo divný, proč tam tak stojíš ve dveřích a nic neděláš. Já si ten ovladač radši nabiju. Já mám taky tu dokovací stanici a ta je úplně super. Ty vole, on mě ubije zezadu. Churimundus. Zadržoval jsem to. Maminka mi říká. Ten by pustil většího. Ty vole, tam je sniper zase. A gun. A tak jo, jdem to zkusit taky. Jdem rozdávat snipisu. Oj, oj, oj. Ach jo. Objíždí bacha, tyjo, tom čo, objíždí zprava od kolej jede malý auto. A máš jinak před sebou tři. Zprava tě objíždí, jo. Arta. Halfway there, the enemy has the upper hand. Ty vole, já jsem levý ještě. A jak by si se zblehl? Oh, mě přejede hovno cuc. Kolem něho jezdí koňák, on úplně to neřeší, ty vole. Odkač, tě to vzalo. Train has arrived.
No, tank už je zabraný. No. Ty vole, hodně dá ze zadu. Čurek. Mundus. Hedefi ele geçirin. Musí furt házet ty granáty, tak není nic jiný. We have taken objective butter. We have taken objective Charlie. Hedefi ele geçirin. Ty vole, běží na C-čko. Jasně od toho B-čka, ty vole. Já jsem hnedka dostal šlu. Krávo. Jedničku jsem dostal, on to mě pojezdí. Hele, ty vole, jich tam jak najezdí. Kubo, máš zprava, zprava ti jde. Jo, tam jde, zprava se. Dostal jsem hedu. Agan. Reddy říkal, že vyhrajeme díky tobě, kde to vázne? Ne, ty jsi normálně to zaspal, že? A teď se vymluvat nemůže, že? No to ne, jako to se bude, bude se muset zodpovědat svému velkému velitelovi. Ne. Jo, bys... Lasty, no. Tak si sedni za dělo. No tak je výkopni, ne? Normálně ho vytáhni za... Vyhoď ho. A vy někdo z vás vidíte ten vlak? Hedefi müdafaa edin.
We have taken objective Charlie. Co mi to zhovore? Ty jsi neumila to hovno na tom okně. Kdyby jsi to tam nedělala, tak ho umývat nemusíš. Jeď jak ty potřebuješ. To Cčko by se mělo zabrat. Ty video teďka noční. To daj... jo, ale on... No. Toto jak teďka bylo ukázané na YouTube, že máš to, PlayStation 5? Máš tam PlayStation 5 ukázaný na YouTube. No nevím jestli no asi maka jo, protože by mě údajně co bylo zaslechnutý, tak spekulace, že by měla být příštím rokem na Vánoce. Ano, to je taky hlavně kvůli Xboxu, že jo, jak Xbox dělá. Tak aby jim konkurovali. Tak görüldü. Tetikte olun. Ne, umývat okna, malovat okna. No bylo by to v prdeli, no. Jo. Máš tak devítku. Jejich artilérie je právě v těžký prdeli. Přijel kůň a rozjebal je. Taky bych ti to udělal. Stačí, že ti zvedají mandle, ne? Mě teď on nějak zved? Ty vole, z toho cečka jich vyběhlo teda. A to teď. Ty vole, zrovna si naběhnu na granát. Defeat. Ty zbo... Forest Gump. Forest. Jinak je úplně k hovnu. Já odcházím tak, že hlasuju pro Forest. No to stejně nevyhrál.
takže on to je šulín. Je, chvala, nerozloučeno, bude to fakt. Tam toho je. Dík. Já slyšel dík. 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 No nic, já valím, tak zdár. Čus. Jo. Přijde, přijde. Myslíš, že ho může najít? Ty kráso, on je taky duhový. Vydrž, vyhodím. Jdu na to. Kurva. No pič. Pojď. A to. Jdeme se na síle, Ovan! Všechno. Das Ziel darf nicht fallen! Verteidigt es! Verteidigt das Ziel! We have taken objective George. Das Ziel dort! Verteidigt das Ziel! We are losing objective Charlie. Ja, čekám. Nevidím ho. Ich versorge keine Wunden! Už ho vidím, už ho vidím. Mám ho. We have lost objective Charlie. Jdeme znova. Doufám, že ti naberu tě, neboj. Pojď. One chip, ty vole. Když je to v ketchup.
Je to v kečupu, na cečku. U vlajky přímo. Kokos. Nestihl jsem ho upíchat k smrti. We have lost objective Freddy. Ty vole, odjebal. We have taken objective Charlie. Das Ziel dort erobert. Martiny Henry! Vydá hlavu, jo, ty vole. Co na F-ku, sará bodky. Hele, jsou nám na Gčku, jsou nám dva, ty vole. We have lost objective George. Soll ich dich wieder zusammenflecken? Děláte srandu. Ne, on jel do prdele, ten tank. We are losing objective Duff. Já ho vypráskám. Ajdele, to nebude. Ne, on mě zabil normálně od toho, od Dčka. Jo, sniper. Zděž, kozy. Jo, od Dčka normálně mě odstřelil sniper. To si děláš srandu. Tady někdo vezme auto a jede si zakempit, ty vole, tady u toho Gčka, ty vole, na skálu. No to si dělaj kozy. To jako fakt? To jsou takový imbecilí. To je na Cčko, jo. Já vám ho označím. Teď.
Panzergesichtet aufpassen! Soldat da drüben! Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen, verteidigt das! Počkej, tě tam zkusím rozšutit. Tam čo vydrž, jdu ti dát podporu. Dostal jsem ho. Je mrtvé. Dělem se mu odkrákoval, bacha, máš tam od sebou snajpry, on na pravé straně. Bizar. Je, spotl jsem ho, jo, snajpra. Keine ihrer Soldaten. Ja, su, teďka utopiť. Na Gčku, víš? Ty vole, na snajperském postu, hoši. Jehe, mě už odjezdil tank. Jdu za vama, Haši. Ne, my nemáme nic. Erobert das verdammte Ziel! Ti vystřílím krtky před tebou, jo, vám nedělají problémy. To jsou ti krtci, no, já to říkám furt. Musíš občas prostřílet ty krtky a ono to pak půjde. Je mrtvý. Přijde od toho. Od C-čka. Soll ich deine Wunden fassen? Byl dole, běžel nahoru, co? Mám ho. Auto přijíždí. Ale to auto jede asi na Ačko. On to jel po polu. Jo. We have lost objective apples. Verteidigt das Ziel bis zum letzten Mann. Feindlicher Bomber.
dich zusammen. Vydrž. Jdu pro tebe teda. Další píchačka, zvíračka. Máně. Oh, v tom dalším zříceným baráku. Pohodě, normálně, to bude trestný bod, normálně dostaneš černý puntík za trest. Dám si u tebe velký černý puntík. A bude to velký černý puntík. Jo, tak bude kolečko z toho. Ty krávo, pod gečkem jich je jak na straně. We have lost objective Freddy. Mě fakt ten tank přejel. Zmet. Ready, ano, utíkej na to Bčko, utíkej. Jestli tě zabijou, tak ti... Za tebou, Ready. Je na ranu. U vlajky. Ale lékárničku nemám, jo? Sorry, mám jenom píchačku. Aha. Už mě dostal. Bylo jich moc. Táta říkal, nesar se s nima. Dej jim flašku rumu a oni utečou. A jeho kouzelná krabička v právě hluzi. Nábojová kouzelná krabička. Ne, byl moc daleko. U mé mrtvoli ve věži na C-čku. Ne, ten tank měl být můj.
do psího kečupu. Tam se spavnul ještě jeden tank a někdo si ho chtěl vzít. Víš, Haredi, nebyl to, nebyl jsi to ty, neboj. No právě, já vím. A za chvilku, on si vzal len čipa tam, ten zmrk. Teda artillery si vzal. Erobert das Ziel dort. Flugzeug, seht ihr das? Lass mich deine Wunden versorgen. Ty moje čuráci, já vás označím, vole, abych vás vedl. Hele, za F-kem je tank, jo, bacháte. Jo, jo. Jdu do něj, jo? Pomáhám. Já už udělal sniper. Seru na to, půjdu obsadit loď. Tu naši loď už někdo vlastní, ještě ne? No. Ale ono se to... Ono totiž vypadá, že je bílá, víš? Jo, to jsem měl taky. Smrt. Naval. Ne. Naval. Pod vlajkou jsou na druhé straně. Ready, jo, toho si zabil Eorich. Hej, furt tam je v tom rohu, no. Pod schodama tam v tom rohu je zakempenej. Já už tam jdu, já ho musím. Potřebuji dělat ještě. We have lost objective Freddy. Ne, už je mrtvý. Smrt chlupatý. We have lost objective apples.
We have taken objective Bravo. Der Soldat dort, das ist ein Jerry. Ty logo, ale už jsou zase na Gčko, jo, parchanti. Já to. We have lost objective Freddy. Erobert das Ziel! Mrtvej. Tyva, nedal jsem ho. Ten parchant tam furt někde... někde totiž lítá, ty vole, oni lítají ke Gčku. A někde tam furt tyho kempy, jo. We have lost objective Charlie. We have taken objective Freddy. Kolik už s tím mám? 25, paráda. Beru lékárničku konečně. Už nemusím dělat frkilí. Už jsem medic jako medic. Jo jo. Přesně tak. To je jo, šupete. Monte Grappa. No ulici dnes... Chmaták! Chmaták! Kurva, ty ještě žiješ! Tebe ještě ne... Cože? Jo takhle, já myslím, že chudák Maďárek tě přivedl do bazince. Tak jako může se stát, že? Betopek, paráda, paráda. Ty, já to dělám, já to třeba dělám přes ty, přes Platonku. Že to jde dělat jakože ve hře, jestli seš jako kdyby naházený i v těch skupinách, jak mají ty sklady založený, tak můžeš přesto se no aj hodit. Hoď to z okna. Ne. Vydrž. Máš to tam?
velo nemico avvistato. Conquistiamo quell'obiettivo. È un aereo nemico! Cassetta medica! Ma intanto to vrasi, c'è un po'. Dostal někdo od nás kuplu? Už nikdy v životě nebudu hrát čtyřku. To zkus přesto. Jseš hozený v nějaké té četě? Kdo tam z nás je? Třeba, no. Můžeš být v desíti totiž. Jo. Suzu je aj Aglo je otevřená jako kdyby toto. Že nemusíš jako kdyby žádat o přijetí nebo něco takového. A dívej se, když to dáš přes to a podíváš se jako kdyby potom na tu skupinu. To se můžeš, to se dívej se. Tak je to jednoduchý, tak se tam napoj. Do toho. Uděláš to, máš to v menu, zmačkneš L2, dole máš Platons nebo jak to je. Tam si najedeš potom na to, buď na to CZE nebo Eagle. Vidíš to? Jo, přesně tak. Ano. Musíš jak... Do této ne založit, ale vejít do založený tyhle. Jo, teďka buď půjdeš do té Angles nebo do toho CZE. Můžeš jít klidně do obou. No, dáš jako kdyby vstoupit. A teďka ti to tam dáš reprezentovat tohle. A teďka jakmile to máš, když z toho vlastně jako kdyby vybereš to. No. Jo. Tom, co ty to, ty jsi to. Teďka když va... Ne, tam nic nechcem takovýho. Nikdo. Teďka když se podíváš jako kdyby, když se podíváš, tak tam vidíš mapu a vidíš kdo kde, tak vidíš, že tam hrajeme na mapě a když na tu mapu klikneš, tak tě to hodí do hry. V tom Angels. Jo. Zkus toho vyjet jako kdyby zase jako kdyby do menu. Potom zkus zpátky zajet jako kdyby do toho Platons. Tam uvidíš. Tam uvidíš ten Angels, teďka, je to tak, tak na něho klikneš a teďka jak máš tohle, tak pod tím vidíš mapu tam a vidíš, kdo tam všechno je a kdo tam hraje. Vydrž, jo, já to udělám jednoduše, já jdu do menu, abych tě lépe navedl, já vypnu hru a uděláme to spolu. No. Počkej, dáš Platons. Jo, takhle. Jak máš ten Platons, tak když se pod, tak zrovna pod tím a vidíš flasy co zlé. Jak máš, jo, Platons, fin Platons, ne, tak máš. Jo, Platons. A hnedka pod tím, když najdeš jako kdyby analogovou páčkou dolů, máš tam, vidíš tam mapu?
Počkej. No. To jsou všichni členové. Kdo? On nás Pude nás vyhodil všechny. Pude, Patrik založil, že? A hotovo, nás vyhodil. Vydrž. Teď mi... Teď mi to nejde taky, abych pravdu řekl. Jaj. Mě to teďka taky nenapojí. Tomča je lídr. No, to může, může zkusit pozvat nás Tomča. Tomča je totiž party lídr, tak to může zkusit jako kdyby on nás pozvat a uvidíme, jestli to bude nebo ne. Já vím. Ne, nefaká to. Nepůjde to. To už jsem zkoušel. Takhle to nejde, no. Tak čau. Já ne, bizáde, víš? Ne, ty vole, mě to fakt normálně ne to. Ty vole, já se fakt taky nemůžu připojit, to nic, to si děláš kozy. Já ještě vím přes co to zkusím. Battlefield 1. To zase... Ale předtím to šlo, že když viděl, že hrajou jako kdyby lidi jako z toho Platonu. A normálně z toho Platonu jsem to právě že takhle dělal, jo. Ne, ty vole, fakt to nejde. Mě to nechce, nechce to kopnout. Já se můžu jenom napojit na toho, na Šulína.
přes historii. To se dělá vůbec jak přes historii? No mám server Brost, ale teďka hledám. Surf refresh. Server info back select. Favorite server. Já historii tady nevidím právě. Tady historii normálně nemáš. Tady ani historii nemáš, ty oko. To je po jezdě.